Já jsem Pája a určitě víte, že je pátek, takže to znamená co? Tušíte správně. Páteční hry s Pájou a hostem. Jak jste si mohli všimnout z názvu, už jsem si opět pozval. Nebudu říkat to, co jsem řekl v minulém videu. Prostě Perník. Ahoj. No, slyšíte, prostě dneska svůj den. Takže vrhneme se na to a nyní si dáme prostě oblast s nějakou, z které budeme kreslit a my si dáme třeba dům. Dobře. Prostě nějaké věci si vybereme a nakreslíme jo třeba, takže já začnu. Tímhle budu myslet místnost, jo? Jinak moc se mi nesmějte. Jo a určitě příští týden udělám video o tom, jak jsem vám říkal. Jak jsem vám říkal tu pomstu za to, že jsem prohrál, ano. Co se dá dělat? Takže teď kreslí Perník, pojď, fajt. Jsi nějak stichá, mluv. Mě maluju. Jo, jinak určitě ještě příští týden plánuju v úterý, takže to vyjde ve středu, den potom, jo. Ve středu natočím Wolfenstein Enemy Territory, určitě se těšte. Takže to budete mít zase další věc. No a já mezi tím budu se snažit uhádnout, co to tady... Kdybych řekl, co si myslím, že to je, tak by vám maminky zakázaly už na moje videa se dívat. Jinak vám strašně moc děkuji. U minulého videa, co jsem dal včera, nebo vlastně, jo, včera, už jsou 2 lajky, což není ultra epický moc, jako mě... Většinou to mám víc, ale prostě já jsem za to mega moc rád a děkuji vám, že mě stále podporujete. A já tady jo, určitě vaše lajky mi budou podporovat v tom, jestli budou přibývat, bude jich víc, tak určitě vám natočím další videa, jestli vás to bude bavit. To je určitě to... já to vím lidi. Hej ne, ježiš, co to je? To je chodba. Jo. Chodba, jo. Hey, yes, bitch. Oh, I can fucking this on the way. Moc dobrý malíř nejsem, jo teda. Tak jo, já se na to vrhnu. Šup. Je to 1-1. Nepočítáme to. Záchod. Easy business. Vidíte? Proto jsem malíř, prostě každý ví, co kreslím. Hned to pozná. Dobře zase mapu jak včera. Jo, jinak určitě si teďka za chvíli pozvu další hosty, jak jsme šli. No a zaprvé teďka videa budou, když nevyjdou, tak se strašně omlouvám, protože já skrz školu nestíhám, já musím prostě pondělí přijdu do školy a učím se blablabla. To jsou detaily, ale prostě přijdu a nemám bez čas, musím naobědvat a pak musím jít na vlak, protože jdu do Litovle. No a v úterý asi budou takový nejlepší doby, kdy a ten pátek to budou najisto videa, to vám můžu zaručit, to se budu prostě vždycky snažit. No a tak tohle asi nějak tak. Ježišmarja. 3. Ne, žádný čas, nedali jsme si. Ježišmarja, co to je? Pokoj? Ne, počítač. Ne, lidi, já to vím. Lidi, my to máme doma, jo. Ty vole. Sakra, pec, harapec. Já jsem to věděl. Tak jako já vím. Ty vogo. Proč to neřekneš? Ne, počkej. 3. Takže jdem dál. Neví. Jestli si to je chodba. Ne, neříkej to. Jestli vy diváci víte, co to je, tak mi to určitě napište do komentářů, protože tohle já fakt nevím, co bylo. To je lehký. Neříkej to, proto je to soutěž pro diváky. A kdo to uhodne, tak
Tak příště určitě spolu natočíme video, já si ho přidám na Skypeu, nebo bude v pátečním videu s hosty. Buď to, anebo to, jo? Takže kdo to uhodne, tak má u mě video. Takže jdeme na to, já nakreslím, bože, my máme doma tak málo místností. Jo, vím, easy business, hoši, tohle jest neuhodné, tak je fakt největší lama. Je to 2-1. Tak drž hubu. Ale my nehrajeme na body. Aha, tak Takhle je třeba to. Určitě tohle poznáte, to je easy. Takhle to, tady je ještě větší. Pak tady jsem měl šneky. hurá. Jo. Ach jo. Hej bože lidi, proč já vždycky nakreslím něco lehkého a pak schytám to nejhorší na světě. Bože. Jo. Co bych vám tak ještě řekl k dnešnímu videu? Určitě bude jaký kratší, nebo jak se dívám, už natáčíme docela, myslím 5 minut, nebo už tam tak nějak bude. No a jinak jo, a ještě jsem si tak zjistil, díval jsem se, nebo jako chci vás upozornit, že Jirka Král bude mít tuto sobotu a do neděle 24-hodinový livestream. Nechci dělat jako nějak reklamu na něho, ale prostě chci vás na to pozvat, určitě ho podpořte nějak. A já se tady budu snažit. To je obývák. Ano, správně, Pajo. Easy peasy. Tak jak kdyby jsem tam nemaloval tu. Takže já bych dal teďka poslední kolo A já potom budu ještě. a vy potom rozhodnete dolu v komentářích, kdo to natočil líp. Nebo kdo to nakreslil líp. Takže já se na to vrhnu, takhle je ta malá místnost, nebo takhle je jakože něco. Takhle jsou další něco. Takhle je větší něco. Co, ona nebo co? A takhle je okno. Skřínka? Takhle je okno. To je ta zadní chodba. Ne, a takhle je vchod. A tady je mezera, jakože. Tady je polička. ano. Bývalá ložnice. Tady je něco, ne, tady je polička, tady je něco. Tady je napití. Kuchyně. Ne, jdeme dál. Smůla prostě. Vy napište také, co si myslíte, že to bylo. Skřínka. Jdeme dál, pojď, kresli. Když ty mě dáš, tak Jdem na to. Ale musí to být v našem domě. Tak jo, neboj. Hurá. Bože. A ty? Prasnul si tam minulý rok balón. To Monte. Jo, lidi, já to vím. Že hráli s bráchou volejbal s takovým s tím plážovým balonkem, jak to pinkáte, ono strašně, nebo do vody ten balonek. No a máme tam takový koš vlastně na basket. Parkují tam auta. Garáž. Easy business. Dokud jsem ti Tak jo, tohle bylo z tohoto videa všecko. Jestli se vám toto video, určitě mě podpořte. Jo, to se mi líbilo. Lajkem. Po případě, jestli u mě ještě nemáte odběr, tak odebírejte. Co to je nějaká retardovaná ruka, nebo co? A Tak tohle bylo Toto není z ruka. mého videa Tohle všecko. není ruka, Oku, Já tohle. se s vámi loučím, tady byl Pája a Perry! Tak čau.